se podíváme na Planeswalker deck, Angrath, Minotaur, Pirate. Zajímavá kombinace. Je to Planeswalker deck z Rivals of Ixalan, znamená nejnovější edice. Tady máme našeho Minotaura, hlavního Planeswalkera, kolem kterého je postaven tento balíček. Za 6 many 5 loyalty, za plus 2 dává 1 damage do oponenta a každý příšery, kterou má pod kontrolou. Za minus 3 vrací nějakýho piráta z hrobu přímo do hry. A za minus 11 zničí všechny příšery soupeřovy kontroly a dá damage do soupeře za tolik, kolik měli sílu ty příšery. To je pěkné, to je pěkné. Takže to je náš hlavní Planeswalker, kolem kterého se bude odvíjet přednastavený balíček. Krabička je samozřejmě tematizovaná podle Angrata, podle Minotaurího Planeswalkera. Minotaur Power Pirate, připomeňme si to. Takže nachází se zde jako klasický předpřipravený balíček, dva boostříky a opět shrnutí všech důležitých věcí, které je třeba vědět, nebo když začínáte a nevíte, co byste třeba měli dělat. Takže nějaký základní informace. No a již zmiňovaný předpřipravený balíček, takže červeno-černá je barevná kombinace našeho Planeswalkera, takže můžeme očekávat, že to rozhodně budou červeno-černý karty a piráti. Protože kombinuje, má vlastnost navracení pirátů do hry. Ještě tady máme jednou souhrn základních úplně pravidel, tak tahle byla extrémně špatně nalepená. Jsem ji trošku rozsekal, ale vidíte sami, nějaký základní věci, když by bylo třeba něco řešit a nebylo jasné. Takže první věc, kterou nám nabízejí, je tady repeating barrage za 3 many, 3 damage do soupeře nebo hráče. A když jste zautočili, tak si ho za 5 many můžete vrátit z hrobu zpátky. Angrath's Fury za 5 many, 3 damage do hráče. Zničíte příšeru a najdete si vašeho Planeswalkera. Banner, který jmenuje Creature Type, a následně máte za ty příšery mají posledná posledná, táhnete si kartu, když přijde ta příšera do hry. No a už nám to začínají základní piráti. V rivalech vychází právě, nebo vyšel tenhle Daring Buccaneer za 1 many 2 dvojka, když ukážete piráta, jinak je to za 3 many. Pak nějaký základní piráti, který budou tematicky hrát, a následně za 5 many 3 2 pirát Stormfleet Pyromancer, který dá 2 damage, když jste utočili. Další celkem obyčejní piráti, kteří dokompletujou tuhletu tématiku. No a v černé barvě přichází opět piráti za 3 many 2 trojka, která má plus 2 0, když máte vašeho Planeswalkera ve hře. No a nic speciálního tady v tom nevidím, a pak tady máme zase jednu manu černýho piráta, který dostane plus 1 dopředu, když útočí, agresivní, a tady máme kapitána pirátího, který dává plus 1 plus 1, on dostává plus 1 plus 1, když útočí jakýkoliv pirát za vás, takže když útočí dva piráti, tak dostane plus 2 plus 2. Takže ten hraje dobře s pirátama, a tady ten pirát, který útokem pumpne všechny vaše piráty o 2 dopředu. No a pak golem, který jste viděli u vrasky Planeswalker decku. Červený země, nějaký základní basicy, abyste měli klidnou bázi, a ještě na závěr uvidíme nějaký kouzla. Lightning Strike nemůže chybět snad v červené barvě, je to výborný kouzlo za 2 many 3 damage v instantní rychlosti. Pak máme plus 3 plus 0 first strike, takže nějaký tricky combat, který bychom chtěli vytvořit, třikrát dokonce, no a jedno ničení za 4 many destroy target creature. Takže tohle je základní koncept, celkem obyčejní piráti a pak pár kapitánů, kteří umějí pumpovat a smažení. No a když byste chtěli doplnit ten váš balíček, tak rovnou v tom balení získáváte dva boostry.
z kterého si můžete samozřejmě cokoliv přidat, nebo i následně poté, když si dokoupíte něco, tak si to můžete samozřejmě jakkoliv doplnit. Ale koukněme se, jaký máme štěstí z těch dvou boostrů. Co bychom schválně brali z těchto boostrů a obměnili? Takže koukáme na červený karty a hledáme piráty. Ideálně. Tohle to je dinosaur, ten by asi tolik nefungoval s našima kartama. Ale Impale už zní dobře. V tom základním je pouze jedno velké ničení, myslím, že druhé by se rozhodně nestratilo. Pak tu máme Auru, která dává plus 3 plus 0 trample nějakým příšerám. To zní zajímavě a může se to přidat, ale není to úplně přesně to, co bychom hledali. Možná snad budeme mít štěstí na nějakou dobrou kartu, která by se nám hodila. A máme tady Human Shamana, za 2 many 1 jednička. Když útočí, můžete zaplatit X a červenou, když to uděláte, tak si vytvoříte X 1 1 elementálu, kteří útočí taky a na konci kola je vyhodíte. A když máte City Blessing, to je schopnost Ascendu, tak ty elementálové zůstanou. No a sice jsme hledali piráty, ale tahle karta je sama o sobě hodně silná a rozhodně bych ji zakomponoval do tohohle balíčku, hlavně kvůli tomu, že to je rarko, který samo o sobě hodně silné a rozhodně by se pro něj místo našlo. No a kdyby se vám nelíbil opět obrázek, můžete změnit za Mountain. Takže ten první booster nám nabídl aspoň rarko a jedno ničení, takže už minimálně něco málo by se dalo zlepšit. A teď jak to dopadne v druhém boostru. A tady máme jednoho piráta, který má haste. Za jednu many jedna na haste a ta proti obětování jedna damage do příšery nebo hráče. Jenom kvůli tomu, že to je pirát, který má haste, se hodí, protože vy si ho v prvním kole dáte a pak vám může pomáhat pumpovat vaše další piráty a při nejhorším ho můžete někam střelit nebo dostřelit něco, když bude potřeba. Pak máme za 3 many 3 piráta, který už jsme měli v základní verzi. Ten nezní tak dobře, že bychom ho potřebovali přidávat. Tady máme za 3 many sloupe strčit 1 život za každou příšeru od vaší kontroly. No, představte si, kdybyste tam měli to rarko z předchozího boostru, který vytvoří hodně elementálů, ty vám zůstanou a pak zahrajete tohle, ale ve skutečnosti tohle se využít dobře se moc často nepovede, takže ideálně to nechcete hrát, ale vaší tvořivosti samozřejmě nikdo nebude bránit, když budete chtít zkusit použít tuhle kartu. Tak to máme za 3 many 2 piráta, který když se utočil, dostane 1-1 counter. Ten byl taky v základní verzi. Mně osobně nepřijde tak dobrý, abychom ho nahrazovali něčím jiným. Pak to máme Merfolka, Zemi a černý exilování. Za 3 many exile target creature with power 3 or less. A to už je zase karta, která by se dala vždycky přidat do toho balíčku. Abyste tak měli přibližně dost zabíjení, abyste měli klid na duši, měli odpovědi na soupeřovy příšery. Tohle to by určitě našlo místo do balíčku i s tím předchozím Impalem, jestli se nepletu, z toho prvního boostru. No a naše rérko se nám nehodí, je to Hadanaz Climb. Modro-zelený enchantment, který nám bohužel nikterak nepomůže, ale možná to máme ještě foil, ale bohužel v bílé barvě, takže ten bychom taky nepřidali, ale máme token. Token pro naše rérko, takže máte tady celou kolekci, co byste mohli přidat do vašeho balíčku. Celkem viděli jste sami, 3-4 karty z těch dvou boostů se dali přidat do toho balíčku a tímto trošku okořenit, samozřejmě je to všechno na vás. Pokud se vám video líbilo, dejte like a pokud chcete vidět další videa, odebírejte náš kanál. U dalších produktů příště na viděnou.